Yo, Standa che cash, parla di da quando? Je to pes, všichni jsou psi. Yo. Worth dying for, worth killing for, worth going to hell for. Yo, Standa, Standa. Standa, keke, Standa, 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 kekeš. Jo, Standa, kekeš, to hrozně sere. Standa, kekeš, ten to hrozně, hrozně sere. Standa, kekeš, vůbec nic neumí, dělá jenom chili challenge. Jenom chili challenge. Jo, Standa, kekeš, to vůbec neumí. Jenom furt jenom komu, furt jenom závidí. Dělá chili challenge a myslíš, že prorazí. Ale geometry dáš, to je nejlepší. Tam nemá co dělat, já jsem lepší. Jmenuju se Supermansss Guma a mám víc odběru na YouTube. Jo. Takže mě, Stando, poslouchej. Ty se nikam nedostaneš. Já jsem dal jednoho démona, takže respekt. Jsem nejlepší na světě. Standa, Standa, kekeš to sere. Jo.